Na budoucnosti našeho města nám záleží. Stejně jako nám záleží na budoucnosti naší školy. Školy, která má dlouholetou tradici. Jsme fakultní školou Přírodovědecké fakulty Jihočeské univerzity. Spolupracujeme s Ústavem aplikované informatiky a učíme se základy robotiky. Jsme jedním z pouhých 2 gymnázií v okrese. Jsme jedinou obchodní akademií v kraji, která je zaměřena na logistiku a turismus. Nabízíme rok praxe v reální firmě v rámci projektu Já firma. Naše lokace nedaleko hranic s Rakouskem nás předurčuje k přeshraniční spolupráci. Spolupracujeme s obchodní akademií ve Freištatu. Tím dostáváme město až za hranice České republiky. Jsme zapojeni do projektu Erizon, díky kterému máme přátelé po celém světě. Naše akce pomáhají vytvářet kulturní život v Kaplici. Majáles, Akademie, charitativní akce, Maturitní plesy, sportovní akce. za tím vším stojí naši studenti. Chceme, aby náš hlas byl slyšet. Nejsme bezpeční.